Koktejl. Šempejnerek Josefa Lemba a Alex Mikšovic vás vítají u poslechu magazínu Koktejl. 25. září v 15 hodin bude kino Dlabačov, kulturní retrostánek přiléhající těsně k pražskému hotelu Pyramida, nejspíš praskat ve švech. Co se tam bude dít? Vysvětluje Michal Marešovský, whisky ambasador Štoku. Událost se jmenuje Schumann's Bar Talks, což v češtině znamená, že jsou to rozhovory. Jde o film, který natočil nebo byl natočen s panem Charlesem Schumannem. Ambice jsou pravděpodobně vyšší. Tady nejde jenom o uvedení toho filmu, jde o celkově jako přiblížení barové kultury, ať už barmanům, tak i širší veřejnosti. Jako takový předvoj toho filmu budeme mít program na celé odpoledne. Program bude v rámci dvou přednášek, kdy první přednášku o té historii představí Saša Mikšovic s Tomášem Mozrem, druhou přednášku, která bude o tom modernu, o tom, kam jsme se dostali díky té historii a o nějaké té vizi, kam asi můžeme zpět dále, tak tu uvede Víťa Cirok s Markem Komínkem, kdy Marek Komínek je michelinský kuchař z Fieldu tady pražskýho. Říkám si, zda pro samou teorii bude trochu času i na praxi. Mezi těmito bloky bude vždycky blok přestávky, kde budou moc návštěvníci ochutnat skvělý koktejl z Johnnyho Walkera. Na baru si budete moc dát buď to klasický koktejl, a nebo si z druhé strany toho baru budete moct dát twist na tu klasiku v tom podání toho dneška. K tomuto doprovodu bude ještě výstava fotografií jazzových umělců, protože ten jazz z našeho pohledu má k té barové kultuře velmi blízko. A budete moc ve foaje také zhlédnout obrazy 12 velmi významných barmanů. To, co bude hlavním ale programem celého toho odpoledne a večera, tak budou všichni ti, kdo přijdou, protože je to událost, která není jenom, nebo není hlavně o edukaci, ale ona je hlavně o tom setkání. A určitě se tady setkají jak žijící ikony prostě té barové kultury tady v Čechách, zakladatelé, tak se tady setkají lidé, kteří ji tvoří dnes. Na začátku září se uskuteční v tomto případě v Bratislavě Chinfest. Základní informace od Andreje Nikodema z Black Eye. Je to druhý ročník džinového festivalu v Bratislave, opäť na mieste, ktorý bol aj minulý rok. Je to loď Rivers, čiže krásna loď, eventová loď, na ktorej sa bude nachádzať tento a uskutoční sa tento festival. Kdy se uskuteční a od kdy do kdy? Celý event je 6.9., čo je štvrtok. Začíname od 14. hodiny a končíme o polnoci. Musím povedať, že máme niekoľko premiér. Bifitter Pink, Larios Pink, Gordon's Pink, čiže táto vlna týchto rúžových džinov už aj konečne na Slovensko dorazila. Čo sme chceli doceliť je to dať fantastickú cenu za ten gin tonic, čiže dá sa povedať, že najväčšia koncentrácia džinov v ten deň bude na Slovensku v Bratislave. Gin tonic sme nastavili cenu na 3,50. Shaker, rekvizita, již můžeme zahlédnout v československých filmech z let mezi světovými válkami, po roce 48. z barandovské produkce vymizel. Ani po převratu v 89. se situace symbolu barmanského řemesla nijak výrazně nezlepšila, což je možná dobře, říkám si při vzpomínce na komické pohyby, jež předvedl nedávno kapitán Exner v seriálu televize Prima. Do toho jsem se dozvěděl, že se 8. září ve 12.25 objeví na prvním kanálu České televize přední český bartender Tomáš Kučera s šejkrem v ruce. Jak k tomu došlo? Tak trošku náhodou, musím říct. Na druhou stranu, nikde se někdo dozvěděl, že jsem sběratelem šejkrů a jeden můj kamarád mi řekl, mám ještě nějakou malou sbírku, pojďme to dát dohromady, Tome, a odprezentuj to právě v hobby naší doby u paní Bohdalové. A já říkám, dobrý nápad. Sebral jsem tedy veškerou svoji sbírku, mám jich asi 20, plus pár šejků od mého přítele a v ten moment jsem se tam právě objevil. Jak dlouho sbírku buduješ? Od raného věku, to by bylo asi divný říct, možná od
od puberty, kdy jsem se nějakým způsobem dostal do gastronomie a mám i svůj první shaker, který nebyl nic moc, je to kus plechu z Polska, na druhou stranu stále si ho držím a mám ho u sebe. Dva shakery mi šly z Ameriky, je to právě z toho roku, myslím si, 1975, a byl jeden byl dokonce z Koloráda a druhý ze San Francisca, šli mi sem asi měsíc a nebudu říkat radši ani cenu, protože mi to přišlo s platem, se servisem, se sklenicemi a ta cena byla tak ohromující, až jsem z toho byl ohromen, když jsem to přejímal a znova platil. Stále je opečovávám, leštím a musím říct, že jsem na to použil asi dva různé přípravky. Páč, jeden je pozlacen, takže psali to teda někdy na eBay, ale v ten moment ho stále opečovávám, oprašuju a je to jako můj nejcennější klenot. Zalistujme na závěr barmanském kalendáři. 28. srpna 1905 zavraždil švýcarský dělník Jean Lomfré pod vlivem absintu svou gravidní manželku a dvě dcery a pokusil se o sebevraždu. Téhož dne, ale v roce 1941, byl na území protektorátu Čechy a Morava vládním nařízením postaven mimo zákon absint. Podle paragrafu 1 bylo zakázáno dováže-ti, vyrábě-ti, chovat-ti v zásobě k prodeji, nabízeti, prodávati, jakož i jinak uváděti do oběhu kořálku známou pod jménem absint a výrobky jí podobné nebo základní látky sloužící k výrobě takových nápojů. 1. září 1729 byla poprvé otevřena účetní kniha Nikoláse Rynára z Epernay, obchodníka se suknem a majitele vinic, který občas prodával víno svým klientům. Jeho strýc Don Thierry Rynár byl mnichem v témže opatství jako Don Perignon. I Nikolas se zařadil mezi průkopníky šampaňského vína. Značka má vysokou prestiž dodnes. Nedávno jsme si to ověřili u sachru ve Vídni. 10. září 1832 povolili úřady britské koruny používání kontinuální destilační aparatury podle patentu Eneáše Coffeyho. Cesta k obilnému destilátu, jež nakonec vyústila do kategorie blended scotch whisky, začala. A to je konec 14. relace magazínu Cocktail. Naslyšenou příště a nějak to beze mne do té doby vydržte.